Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tak jak jsme slíbili, dneska vyzkoušíme Black Bunker. Video už jsme jednou natáčeli, kolega vám ho představil. Můžete se pojat na odkaz, který vám tady hodíme a mrkněte na to, bylo tam nějaké představení těchto vzduchovek. Jedná se o Black Bunker BM8 a my si dneska zkusíme ráži 5,5 v barvě Coyote. Jenom něco tak v rychlosti a ve zkrátce, co už ale bylo řečeno. Jedná se vlastně o pístovou vzduchovku, jo, kde je vevnitř není klasická pružina, ale je tam píst. Hlavní rys této vzduchovky je tento triangle, tento trouhelník. Jo. Vzduchovka je složená, tudíž můžete dát do batohu, teoreticky na záda, nosit sebou do lesa. Je to takový adventure, takový survival styl. Jo, vzduchovku můžete zakoupit jak v ráži 4,5, tak i 5,5. Když jsme začínali s těmito vzduchovkami, tak hlaveň nebyla zakončena závitem. Jo. Je tady 1,5 palcový závit UNF, jo, na který můžete hodit moderátor. Dneska jsem si pro vás tady vzal i moderátory, které vyzkoušíme, takže uvidíme, jaký rozdíl vlastně bude se stlumením vzduchu. Jenom upozorňuji, moderátory jsou spíše vhodné na PCPčka, COčka. Jo. Tady největší zvuk bude vydávat určitě ten píst při tom výstřelu. Jo. Samozřejmě něco to stlumí, ale tak jak říkám, největší krával bude tady. Jo. Vyzkoušíme střelbu, hodíme tam optiku, budeme střílet na nějakých 48 metrů, proto bych volil raději tu optiku. Změříme ústěvou energii samotnou, budeme používat JSBčka a uvidíme, jak to lítá. Pojďme si to teda vyzkoušet. Tak, vzduchovku si rozděláme. Jo, je to velice jednoduché, tady v tom vrchním trianglu, kde je ústí hlavně, se nachází vlastně pojistka, kterou odháčíte. První se odklopí hlaveň, poté vlastně nátah, sklopíte pažbu, hlaveň narovnáte do pozice a můžeme střílet. Jo. Vidíte, že to bylo velice jednoduché a rychlé. Hodíme si teda vzduchovku do sféráku, jenom pořádně zajistit. Vidíte, že i mi se to povedlo, že jsem pořádně nedocvakl, jo, takže jenom zkontrolujte, jestli všechno OK, vidíte, že drží. Hodíme si tam optiku Valiant, máme tady, jestli se nepletu, Epica, přesně tak. Vzduchovka má 22 vývrlištů, tudíž musíte zvolit i vhodnou montáž. Střelba je možná samozřejmě z klasického hledí, kde tady máme světlovodnou mušku, která je bílá. Jo? Pro naše účely tady to dotažení je dostačující, samozřejmě jinak doporučuji samozřejmě dotáhnout klíčem. Jo? Tak pojďme si teda vyzkoušet tu ústěvou energii. Budeme používat diabolky JSB a to Jumbo klasiky 552, váha 1,030 gramů. Tak pojďme na to. Manuální pojistka je samozřejmě před spouští. 230 metrů za sekundu. Vyzkoušíme ještě jednu pro jistotu. Pojistka se před každým výstřelem musí vlastně odjistit, jo? Při každém nátahu se vám zajistí. Tak teď nám hradla nezměřili, tak ještě jednu teda. I tady se potýkáme někdy trošičku s problémy. Jo, nějakých 231 metrů za sekundu, takže tudíž spočteme si, kolik nám to vychází. Takže 231 jenom pro ty, kteří by si to chtěli v rychlosti spočítat. Jo, a disponují doma svými hradly nebo chrony nebo různými měřícími zařízeními, pokud tam nejsou už, že vám to vypočte jouly, tak vždycky je to teda rychlost na druhou krát váha diabolky. V našem případě je to, jak jsem zmiňoval, 1,030 gramů a to celé vydělíte 2000, jo, což vychází přesně 20,2
27,4 jouly. Můžeme si teďka vyzkoušet přesnost, jak vzduchovka létá, jo? Tak říkám, budeme střílet na 48 metrů. Tak pojďme vyzkoušet, jo? Těch 27 joulů už je opravdu dost na tu vzduchovku, jo? Na tu lámačku, myslím si, že to je takový ideál, jo? Samozřejmě vím, že dneska jsou oblíbené vzduchovky, které dosahují největších rychlostí, ale zase je třeba zvážit, na co to budete používat, kde s tím budete střílet, jo? Protože samozřejmě i těch 27 joulů už má nějakou vyšší dopadovou energii, větší dostřel, takže třeba dbát na bezpečí okolí. Jo? A pokud chcete převážně střílet na zahradě, jo, kde budete střílet převážně 30 metrů, je to úplně zbytečné, jo? Jako tam spát někde 40 joulů. Jo? Je to třeba zvážit, samozřejmě je to volba vaše, co si vyberete, ale říkám, pokud běžnou střelbu na zahradě, těch 27 joulů je úplně dostačujících. Takže pojďme na to, můžeme vyzkoušet. Takže nám letěla do vrchu. To. Ještě nastavíme. Tady jsme teda hodně podstatně níž. Tak, už jsme v středu vyzkoušíme teda 5 ran. Jenom nějaké zásady střelby, nevím, jestli jsme si někdy vůbec říkali. Ideální teda mít otevřené obě oči, nepřivírat levé nebo pravé, pokud jste teda levák. Jo, vždycky je fajn mít teda, pokud to jde, otevřené obě oči. Pokud to nejde, používají se brýle, stačí zakrýt třeba to levé oko. Je to z toho důvodu, že potom krčíte tím obličejem. Samozřejmě přivíráte potom už i to pravé, i když si myslíte, že ne. Vždycky je lepší mít otevřené obě oči. Jo? Při výstřelu vydechnout, nestřílet v nádechu, ale vždycky lepší je ve výdechu a asi takový druhé nebo třetí teda pravidlo netrhat za spoušť, ale pěkně pomalu, jo, tlačit do spouště, dokud teda nevyjde ten výstřel. Jo. Dáme si ještě dva výstřely. Jo, na boku jsou vlastně i vývrlišty, zapomněl jsem zmínit, tudíž pokud tam chcete nějaký přísvit, kdybyste to používali v lese večer.
Vzduchovka střílí pěkně, no. Nějakých 48 metrů, ukážu vám samozřejmě potom výsledek. Co samozřejmě jsem strhl, ale myslím si solidní, slušný výsledek na to, že s touto zbraní jsem střílel naposledy, když to byla novinka. Převážně střílím z PCPček. Jo, tak terč máme nastřílený, na ten se za chvíli zajdeme mrknout. Jo. Ještě teda vyzkoušíme, tak jak jsem slíbil, moderátor neboli tlumič pro vzduchovky. Je to teda, upozorňuji, je tam píst uvnitř, není to COčko, není to PCPčko, takže uvidíme, kolik vlastně jsme schopni stáhnout. Jo. Máme tady vlastně měřák, na kterém si to vyzkoušíme. Měřák dám blíž ústí. Vyzkoušíme teda bez čistě zbraň, bez žádného tlumiče. (107,7 decibel). A když vyzkoušíme tady, vezmeme třeba tady Venox moderátor, který má 1,5 palce UNF, tudíž vhodný k našroubování. Jo? No, tady na tuhle vzduchovku je tady krytka, kterou odšroubujeme. A můžeme dotáhnout do konce. Tenhle moderátor Venox je vhodný i pro ráže 6,35, můžete použít bez problému. Jo, 4,5, 5,5, 6,35. Takže pojďme, teď jsme trochu delší, takže se posuneme. Jo, jde nám čistě vlastně o ten hluk. Uchem znatelnější ten výstřel, jo, opravdu, že byl tiší. Na měřáku jsme na nějakých 101 decibelů, jo, takže vidíte, že pokles tam byl. Možná číselně ne až tak moc znatelný, ale i tak já dle mého ucha bych řekl třeba pocitově, že to bylo 30-40%. Jo, ale na měřáku to máme vlastně de facto jenom pár procent. Jo. Tudíž samozřejmě pokud střílíte na zahradě, není to špatné. Můžete používat, abyste nedráždili své sousedy, ale doporučuji zvolit, pokud chcete mít to opravdu trochu tiší. Říkám, tím uchem to bylo více rozdílné, než co jsme naměřili. Jo? Takže tudíž doporučuji. Takže dostřelili jsme Black Bunkera, tak jak jsem říkal, půjdeme se mrknout na terč. Jo? Takže pojďme, je to nějakých 48 metrů, takže se projdeme. V mezi máme tu trošku chladněji. Tak, už se blížíme k terči. Já vám ho samozřejmě ukážu, jo. Vidíte, že už je zima tady opravdu vzadu. Jde tady zima od pusy. Pojďme, ukážeme vám to, mrkneme na to. Tady jsem mířil, neměl jsem to seštelované úplně, musel bych si s tím pohrát. Jo, tady máme soustřel pro představu, palec, tady jsou 3 rány. Jo, tohle jsem samozřejmě strhl. Jo, tady vlastně jsem se dostával, nastřeloval, jo, ale vidíte ten soustřel, kdyby si s tím pohrál, ještě si tady nějakých třeba 10-15 minut určitě s tou zbraní seznámil, tak ten soustřel by byl ještě lepší, ale myslím si, že je dostačující. Jo. Teďka na 48 metrů bavíme se. Jo. Vzduchovku jsme si tady ukázali, vyzkoušeli jsme střelbu, vyzkoušeli jsme hlučnost s tlumičem. Říkám, máme je ve 4,5, máme je v 5,5. Určitě mrkněte jak černou barvu, tak tahle písková neboli s názvem Coyote, jak uvádí výrobce.
Jo, vzduchovka je opravdu dobrá, slušná, za mě výkonná, jo, opravdu těch 27 joulů ještě jednou zmiňu, což nám i vyšlo při měření. I přesná, myslím, že jste viděli, nějaký úlet tam byl, ale samozřejmě to je mnou, ne zbraní. Je to pěkná zbraň, dobře vymyšlená, někdo nad ní uvažoval. Líbí se mi, že je to klasika, prostě není tam žádný zásobník u té lámačky, jo, který by tam třeba ani být nemusel u některých. A je to čistá jednoranka. Takže pokud chcete vzduchovku, kterou jste schopni i přenést, jo, dobře, jo, do kufru auta, jo, na šířku, prostě vám vleze, sklopíte ji, funguje, neníčí se, tak určitě doporučuji. Jo. Mrkněte, je to Black Bunker BM8 ještě jednou a najdete na našich stránkách. Díky moc za to, že jste to dokoukali až sem do konce. Dále nasledujte, máme pro vás připravené další videa, další testy a na ty se můžete těšit v brzké době. Jo? Takže díky moc a nezapomeňte zase like, však to znáte. Díky. Čau.